Mám za sebou první double stint, startoval jsem, po startu to bylo hodně veselé, člověk jel úplně poslepu o růž a potom ta první šikana, když jsem tam přijížděl, jak už mám brzdit, nemám brzdit, co ostatní, já je nevidím, kde jsou, fakt jsem neviděl vůbec nic, bylo to zajímavé, ale užil jsem si to, byl párkrát code 60, takže auto celé schladlo, protože už to obsychalo, pak zase začalo sněžit, takže zase ty kola schladly. Opravdu to byl zážitek až do posledního kola, doslova do posledního kola, protože v posledním kole jedno z těch rychlých Porsche mě tak jako nenápadně vytlačilo, že jsem se dotkl levým předním kolem obrubníku a v ten moment jsem byl v kačírku, tak jsem proskákal ten kačírek, říkám, no to si děláš srandu v posledním kole a naštěstí jsem to vyhrabal ven a dovezl bezpečně do boxu, takže ty dvě hoďky jsem si užil a doufám, že to takhle potáhneme dál. It was a okay stint. The weather conditions for me was more dry, so in the middle I went with slicks, which was really nice because there was a lot of grip. So I was managing to catch with the other guys in front. But then it started to rain, so then it got really tricky on the slicks because some parts was really dry and some parts was really wet. So I was being then more careful. But overall, I think it went pretty good. And Adam had a really long stint, so he was also going good. For him, it snowed during his stint, so it was quite funny to watch. But now David's going, and I think all's going good so far. Za mě výborný den. V pořadí jsme se posunuli dopředu. To byl cíl. Další cíl byl dovést auto do cíle, kde prostě ty podmínky, které panovaly, jsou příšerné. Kdy se jede na slikách, na mokru, na suchu, na mokrech, kde v podstatě ta výměna je tak dlouhá, že prostě se to nevyplatí prostě vůbec absolvovat. Takže za mě výborný den, měl jsem tam malý kontakt s nějakým Porschem. Takže auto je v celku výsledek zlepšený, za mě výborná práce celého týmu. V podmínkách, které tady jsou, kde prostě je 5 stupňů, všichni jsou vymrzlí, prostě těžko se to posuzuje jenom jakoby tou řečí. Zítra máme 7hodinovku, počasí by mohlo být o malinko lepší, ale ne úplně asi o moc, takže uvidíme, jak zítra. No. Seděl jsem na startu, pak oni udělali chybu, takže jsem se dostal úplně předně, najel jsem myslím necelé 2 kola, ale bylo to dlouhý, protože start byl až někdy v 11.50, ale vlastně od 10 hodin už jsem v tom seděl, plus teď ještě 2 hodiny, takže 3 hodiny v tom člověk sedí a zapomněl jsem si vzít vodu, takže už ke konci jsem si olizoval, protože jsem měl žízeň, ale bylo to zajímavé, protože bylo z začátku hodně mokro, pak to skoro úplně vyschla ta stopa, takže člověk musí kličkovat, hledat mokrou stopu, abych chladil ty gumy, abych vydržel co nejdýl, pak zase sprchlo, všude sama bouračka pořád, takže jako nenudil jsem se a snažil jsem se jet konstantně, abych to dovezl na co nejlepším umístění s náskokem vepředu. I mean, it was all right. It started to dry really really fast, so then I was on wet tires and it was dry, so then it was not really enjoyable. So I wanted to go on slicks, but they said it was gonna rain, so it was like I had to stay with it, but yeah, it was all right. It was short. But so far we're leading, so all good. Well, for sure, it's really the most interesting weather conditions I've seen. So it's very interesting to see how everyone's strategy is changing and which tires they're on. So for us, for my stint, it was okay, and for Adam's, it was okay. So you know, David, I think, is on slick. So hopefully, he will push. Hele, já měl krásný stint a viděl na slikách. Pomalučku to schlo. Měl jsem na skvělý 2 krizovky. Obě byly Full Rouge, kdy jsme se tam předjížděli, jednou jsem tam předjížděl, bylo to tak jako fakt jako na fault, kde já byl na vnitřku, ale pozaději trošku, tak jsem úplně nevěděl, jestli on o mě ví nebo ne. A po druhý to bylo na výjezdu, kdy tam se tam přimotal někdo okolo, pomalej, a já ho musel předjíždět úplně venkem, kde už se vyjíždí z pitliny, takže to bylo takový fakt jako hodně natěsno a hodně velký rozdíl v podstatě v té rychlosti, kdy my tam jedeme na tom exitu a my budeme mít něco po 200. A on tam mohl jít třeba 150 jenom, nebo prostě teď se vyhoupnul za tím horizontem. Takže to bylo takový, že jsem ještě ukazoval do kamery, že mi trošku zalepilo. Já jsem si svůj stint hrozně užil, byl to rychlej stint, jenom hodinu, ale konečně jsem se tady Vespa svezl na suchu, a ne na sněhu, nebo na vodě. Takže fakt každé kolo jsem zrychloval, hrozně jsem si to užil.
ale nakonec padl kout 60, když jsem přijížděl do depa a vylezl jsem z auta a teď jeden mechanik nesl mokrou gumu, jeden suchou, tak jsem vylezl a říkal, co se děje, no běž se podívat dozadu a tam úplně černo. Sotva auto položili na mokrých gumách, Alča odjela, tak začalo tady zase padat kroupy se sněhem a myslím si, že taktická vychytávka to byla velká. Very nice. Yeah, it was a good 2 days. I think it was a very interesting race with the weather conditions and with the other guys. It was fighting really close, so it was close battles. But the team worked really well. We managed to bring it in first place again. So we're leading in the championship. So for really happy. It's been a lot of learnings driving in the rain and in hail and in snow. So it's been a big learning weekend. So I'm really happy for the team. And yeah. Very happy.